Čahoj, čas dára, nazdár u dalšího pokračování Lemplova gameplaye ze hry SnowRunner. A prozkoumáme si Černý les, protože jsme téměř tak nějak, dalo by se říct, hotový až na ten jeden úkol, na který nám nevyšel ten materiál. A to čekám, že ten materiál najdu v tom Černém lese. Takže my se teďka přesuneme na Černý les, spálený les, Černý les, asi spálený, sorry, no tak jsem to řekl blbě. No, ono se zase tak moc nestalo. A prozkoumáme tuhletu mapu. A aby jsme věděli, že nemáme žádný překážky po cestě. A případně si podle toho poupravili auta. Já jsem si chtěl vzít skauta. Nakonec jsem si to teda jako rozmyslel. Hele, jedna věž. Jo, a jednu vyhlídkovou věž dostanu. No, tak to si nejsem úplně jistý teda. Takže jedna věž, druhá věž, jo. Mělo by to být všechno. Podle všeho. Jo, a tadyhle je druhá brána a ta se otevírá zase přes úkol. OK. Dobrá, tak my si odemkneme teda to, co si odemkneme, to, co půjde. Objedem ty dvě hlídkové věže, aby jsme měli nějaký trošku jako přehled o tom, co tady je nebo není. A potom se na to asi možná rovnou vrhnem. Podle toho, jak to tady bude moc náročný, no. Já už to zase rozbíjím, jako vždycky. Hele, skladiště. To je přesně ono. To je přesně ono, hele. Střední fošny. Takže máme minimálně na jeden srub a jeden srub tady máme určitě. To je přesně to, co jsem potřeboval vědět. Abych věděl všechno, co bych měl vědět. Jsem se to málem zamotal. Tak jo, tak tohle to víme. Takže tady máme skladiště. Což je super. Tak, tady. Ale ještě smrknem trošku do té mapy. A my jsme tady něco nepřehlídli. Tady vypadá, že by měla být cesta, ale moc to jako nejede. A už vidím, že mi dojde palivo. Tak, já tady trošku pojezdím asi přes ty kameny. Taková jistota. Hups. On dobře zahučel. Tak jedem. Dneska to máme jenom na průzkum mapy. No, se mu nechce. Musíme hodně koukat kolem sebe. My jsme nepřehlídli buď to třeba nějaký vylepšení, anebo nějaký úkol. Znáte Lempla, že? Ale tadyhle je nějaká cesta. Nebo můžu jet ještě jako dopředu, jo. A my pojedeme ještě dopředu. Nebudeme se stáčet tý vyhlídkový věži. Tam dojedeme od někud jinut. Já to potřebuji prozkoumat tady hlavně. Jestli tady něco bude někde. Tím scoutem by to bylo nudný. Scoutem to projíždíme vždycky. Tohle je takový docela fajnovej velký průzkumník, no. To je takový závodní auto. No, tamhle koukám dolů, tam nic není. Spotřebu to má taky docela jako v pohodě. Aspoň na můj vkus. Tak, tady nikde nic není. Tady se dá jet dolů, mezi stromy. Úplně moc neriskoval. Tak, tady máme nějaký ranč. Ne, to není ranč, to je požární stanice. A máme tady nějaký úkol. Jo, a ten se mi nechce zobrazit. Dobře. Nevadí. Tamhle dole je nějaký spadlý auto. Hele. Jestli vidím dobře. Je přívěs. Spadlej přívěs tady je.
Tak ho dáme aspoň na kola. A mrkneme na ten úkol. To byla sranda, kdybych se tady lehnul vedle toho přívěsu. To by se vám líbilo, co? Opuštěný přívěs. Tak, našli jsme úkol. Podíváme se na tu cestu tady. Tady úplně žádnou cestu, ne, jako tamhle dolů. Tam jako cestu vidím, ale... se tady úplně nechce. Se stáčet ještě k té věži. Já bych to ještě docela rád prozkoumal tímhle neprozkoumaným směrem. Protože tam víme, že jsou věže. A já si to tady radši celý zkontroluji, ono mě tady aspoň potom nic nepřekvapí. Tak. Tady dole nic není. Tamhle máme tu vyhlídkovou věž. A tam je nějaký barák vpravo. Tam bychom se možná mohli podívat. Jo, máme tady nějaký úkol. Myslel, že už mi to vyjde. A ono kulový. Tak, vzít úkol. Jinak tady nikde nic není. OK. Dobrá tedy. Vezmeme to tudy po cestě. No nic není. Tady máme cestu. Ups. Ale co myslíte jako průzkumníka tohle auto? Já si myslím, že docela pohoda. Vyjede to tak nějak... takmer? Tak... co jsem to řekl za slovo? Vlastně to vypadá docela schopně. Budou s bahnem si to poradí, s kládama taky. To je v pohodě. Já se docela vzdaluju od té rozhledny. To bych úplně neřekl. Yes. Tak a tady máme cestu a teď buď to vlevo nebo vpravo, jo. Já bych řekl, že vpravo tam to bude ještě jako hodně daleko. Ty krásou, vidíte to co já. Ta mapa je fakt jako obrovská. Takže pojedeme vpravo. Nebo že bychom jeli vlevo. Vlevo, vpravo a ještě tak se stáhneme zpátky. Již ona by zase byla škoda nevyužít. Zase se tady seknul, jo. Cože? Ono by zase bylo škoda nevyužít tohohle auta, nevzít to někam dál, no, já nevím teda. To asi neprozkoumám úplně celou mapu, to prozkoumám leda tak ten začátek. Ojiš, tady člověk nikdy neví. Tahle mapa vypadá o dost rozsáhlejší než ta první. Bahna tu mají taky dost. Tady se budu hodně trápit, tyjo. To už vidím teď. Ale tady je nějaký barák, ale úkol tam úplně nikde nevidím. Tak, tady to vezmeme teda po cestě. A teď otázka, vpravo, vlevo. No. Vpravo. Vezmeme to vpravo. Vypadá, že bude úkol. Yes. Ale to je zase něco od té fire stanice. A to jsme jako nic nového neotevřeli.
OK. Takže tady to vezmeme nahoru. Zdá se to být cesta přímo k rozhledně. Tadyhle je teda nějaká odbočka vpravo, ale tam bych úplně nejezdil. Abych to vzal tady normálně nahoru. Otevřem tu rozhlednu. Ono nás to aspoň nasměruje pak na tu druhou. Pojeď. On jsem to nerozmydlil. No, tak nerad bych to zakřik. Tak, mrknem na to. Kam jsme se teda dostali? A jak moc jsme to otevřeli? OK. Koukám, že tady je nějaký auto. Civilní ANKčko, jo. Hele. Nějaký přívěs tam je. Zajímavé. A teď bych to teda viděl k té druhé věži. Když nám vyjde palivo, tak pojedeme k té třetí věži. A kdybychom tu třetí věž nezmákli, tak potom se nám otevře po skončení nějakého úkolu, co jsem koukal. Ale ten úkol si úplně nepamatuju. Tak, tady mám zpravo. Tohle ta mapa je docela členitá. Říkal jsem si, že by bylo fajn, kdyby tady byl jako asfalt, ale s asfaltem je asi konec. Asfalt jsme si užili na předchozí mapě a jak se zdá, tak tím jsme skončili. Mě neříkej, tady zapadnu. Tak ale jeď. Hni se. No, tady to nebylo moc pěkný. Máme nějaký barák. Stočíme se teda vpravo. Nějaký časový úkol. A jinak nic. Tak se na to podíváme. Hala, můžeme to zkusit, no. No ono to chce někam dolů, jo. A jak myslíš, no? Tak si dáme závod nějaký. Tak. Máme na to závodní auto. Horská jízda. Tak, a jedem. Tohle je z kopce. V pohodě. Počkej. Ono to je někam jinam. Dnes někam dáme na druhou stranu. To už vidím teď, že to... Zbytečně prohraný závod. Tak tohle na zlato asi nebude. No, když. Ještě by mohlo být pořád. No, to mám na to docela dobrý. Ale hrozně jsem se zasek. Tak. Teďka dáme dolů. Kuchu, a tady tím blátem ti nepojedu. Jsem se brodil po cestě tam a po cestě zpátky nechci. Sypem to dolů. Kolik tady těch průjezdných bodů bude? Do prčic, co ono to je tamhle, jo. To se mi snad jenom zdá. Poperu do takovýhle bordelu, jo. Jo. Moc servisních bodů sebou už nemám. To bych tady mohl dělat takovýhle kraviny. Ups. Tak.
A tady je to ale fakt jako blbý. Fáze dokončena, další bot je někde tamhle. To bych neřekl, že takovýmto autem tady budu takhle šplhat. Bych to věděl, jak jsem se na to rovnou vyflák. Do prčic. No, tak teď jsem šel málem dolů. Tak, teď dáme někam dolů. No, tak tím budeme mít prozkoumanou další část, no. Tak. Nevadí, tak se tam vrátíme z druhé strany. Teď je to úplně jedno. Je to hra. Je to hra, je to zábava. Tak. Ten šutr uhne. To je v pohodě. A teď teda tamhle podal vody, jo. Dobře. To na převrácení moc nevypadá, tak ho povolíme furt. Co se do něj vejde. Tak. Je možná třeba naženu i ten ztracený čas. Yes, máme. Oj. Jsem trošku do té vody. Tam lehce rozbil. Tak. Začínám chytat. Tak. Teď někam vlevo. Dobře. A vůbec nevím, kde jsem. Jsem asi někde na začátku. Tady jsme začínali. Jo. Tady jsme začínali. Tak. Jedem. Tak, teďka tady někam nahoru. Jste neřekli. Ty krása, ono je to fakt jako docela, ne! Dobrý. Jsme skončili, jo. Jsme skončili se závodem. To jsem tomu zase dal. Bandita pomohl a my můžeme dál pokračovat v průzkumu mapy. Do prči. Ne. Zapomeň. No, aspoň, že jsem se zasek na tom šutru tady. Dobrý, aspoň něco. Tak. Můžeme si stromem. Dobrý. Jste si mysleli, že ukončím díl, co? No, bych taky mohl, jako. Já to až do dalšího. Ne, hele, musíme to tady prozkoumat. A už teď víme aspoň, že ten terén je tady takový trošku zrádnější. Jo, škoda, že jsme nedokončili ten úkol, no. Mohli z toho být nějaký prachy. Nevadí, ono nás to aspoň donutí, pak samozřejmě si dát zase nějaký úkol s videem. Nějaký bordel tady je. Nevím, jestli mám jet vpravo, anebo vlevo. Mrkneme do mapy. To je asi úplně jedno. Myslím si, že tady vpravo to asi bude ideálnější. Tak, musíme hodně koukat. Zajímají nás vylepšení a takovýhle různý věci, protože nevím, jestli to mám všechno pozbíraný už. A mě Lukas, nech si tu poznámku, že bandita, jo? Tak. Ale tady, tamhle máme někde nahoře tu rozhlednu. Tady je vidět nějaký bordel dole. Prach zatopený. Nic tady v každém případě jako úplně nevidím na první pohled. Takže jo, pojedem tudy.
Co tady máme na té ceduli? Farma, vlevo. A krásně se přibližujeme. Tam jak nic nevidím. Jsem občas místama jako hodně opatrně. Takový docela zrádný. A už tyhle mapy nevěřím. Jen kdybyste věděli, co se dělo, když jsem se snažil dostat tím banditou. To, že jsem ho třikrát převrátil a převrátil jsem ještě jiný auto. Bych asi úplně nerad zmiňoval. Hele, tadyhle máme farmu. Zatopená země. Tady jsou ty střední roury dvakrát. První průlom a druhý průlom. A tam je nějaký auto nahoře, hele. Tam je nějaký auto. Já bych se na něj dojel podívat. By se nám mohlo hodit. Tamhle je auto. Ne nahoře, ono to jako vypadalo nahoře, ale to auto je přímo tamhle. Tak jsme docela slušně vybavení. Takže můžeme úplně v klidu se tady podívat na ten úkol. Ale vzájemná pomoc. Přijmout. V čem ten úkol spočívá? Dovez na ranč. Oprav Freightliner. A odvez na ranč. Ale my to máme po cestě jako. Takže já si ho vezmu sebou. Sice pojedem trošku pomalejc. Ale budeme mít další úkol z krku. Tak. Vezmu si ho tady za sebe, zapnu mu motor. Sice bude asi rozbitej, ale jakákoliv pomoc nám pomůže. Už jenom ve spotřebě. Tak. A pak budeme řešit nějakou opravu a tak. No. Už je to nejmenší. Ale tohle auto je dobrý na tahání. Tak jako opatrně zjišťuju. Máme si ho na kratší ještě, dobrý. Tak. A jdem. Máme si zase dva v jednom pěkně. O, to k něčemu dobrý bude. Tak tady nahoru. Třeba k tý rozhledně. Ta je pro nás teďka úplně prioritní a klíčová. Samozřejmě budeme hnedka i hledat další věci. To je jasné. K tomu patří. Tak, a teď otázka, nahoru nebo doprava? Tě. Doprava tady to vede někam úplně dopryč. Počkej, já potřebuju potom tu vzájemnou pomoc, takže my tady pojedeme doleva. Si myslím, že tam to úplně k vyhlídkový věži nebude. Tak ale pojeď trošku. No, tady je blátíčko. Tak. Jedem. Tady to nevypadá úplně dobře. Tam máme L-ko. Ujedeš ty vůbec trošku. Vypadá, že nejede. Motor mu sice běží, ale že by mi jako nějak extra pomáhal. Se teda jako říct nedá. Tak pojď, já tě tady vytáhnu ještě nahoru. Musím trošku zrychlit. Tak, jedem. To je to úplně docela v klidu. Já to vezmu teda doprava. Jsme se přiblížili trošku k té vyhlídkové věži.
bude bahno. Hele, strom. Taky dobrý. Tak věži už to nemáme moc daleko. Už jsme tam skoro. Tak ještě doručit to auto. Zaber. Tak, já si tě tady odháknu. Dojedu si k té vyhlídkové věži. Pak si tě zase zapřáhnu. Tak, jsme tady. Krajina krásná, jako vždycky, to je jasný, to je SnowRunner prostě. Tak. A teď potřebujeme k té vzájemné pomoci, jo. OK, dobře. Takže se tady otočíme, nebo ne, já to zcouvám. Takže známe se, že jo. Schopný se tady převrátit, tak když budu couvat, tak aspoň nepoletím moc rychle. Tak. K nám dochází palivo. Z toho moc nadšený nejsem. OK. Tak. Tady pojedeme vpravo. Tady není cesta. Tady je cesta. A tady je cesta. Které má tady dolů. Hele, my se potřebujeme dostat tady prostě někam do těch míst. A je nám asi úplně jedno jak. Prostě je důležité tam dojet. Je tady nějaká kratší cesta, tak budu jedině rád. To je to docela daleko, 400 metrů, ta mapa je dost jako rozsáhlá. Tady pěkně jdu, tady to houpne, tak, dobrý, tady bacha, tady to na převrácení vhodný. Tady je nějaká cesta, tady úplně, jako tyhle ty cesty v mapě vůbec nejsou, jo. Jako vůbec neviděl. Tady tady nic, nikde, ne. OK. Tak, hele, už jsme tady. Jsme u té cesty, skoro. Čekaj, to bude dál. Jo, se blížím docela rychle. Ale tady je nějaký úkol. Takže tam já si jenom dojedu podívat. Vzít si ho. Tak. Přímo tady jsou docela drahý úkoly. Jako. Zásobárna vody 6. Jo. Zajímavý. Tak, co jdem k tomu? Jdeme to za sebe. Přitáhneme ho trošku. Tak. Ty to tady vezmeme normálně po té cestě už. Jo, tady máme krásný asfalt. Super. A tamhle budeme doručovat, jo. Už tady je ta zábrana. Zase nějaký bagr, něco dělaj. Tak. Dobrý, tady vpravo. Počkej, já bych si mohl ještě ten úkol aktivovat, ne? Zájemná pomoc, spustit. Máme. Co je tady za tohle? Fáze dokončila. Takže jsem otevřel rovnou nějaký úkol, ani nevím jaký. Hele, dýně. Jo. Dýně. Ani nevím, jestli mám splněný ten achievement. Tak, dáme dozadu. Palivo nám vyjde. Se aspoň zkasíru nějaký prachy. No, vlastně neskasíru, protože já nebudu mít věci na opravu. To pak budeme muset nějak vyřešit. Tady je taky nějaký úkol. Jo, to je ta vzájemná pomoc. Tak, hele. Vypneme motor, hele, fáze dokončená, jo. A teďka bych ho měl jako opravit.
Tak to úplně nevyšlo. To úplně nevyšlo. A dotankovat to... taky jako úplně nedopadne, no. Dobře. Tak, mrkneme do mapy. Co bychom tady ještě jako mohli zprasit? Ale tadyhle máme ještě pomoc vesničanům, no ona jako ta mapa je teda hodně veliká, jo. Já jsem si... myslel, že to bude o dost jednodušší, ale... nebude. Takže já tady dojedu ještě k tomu GMCčku po tom asfaltu. A tím jsme asi jako trošku skončili, jo. A to je ještě otázka. Zda to auto, zda to GMCčko bude jako hned dostupný, nebo to je zase součást nějakého úkolu. Což asi jako nebude úplně. Hele, ale já tam dojedu asi jiným autem. Já tady tohle to nechám. A vezmu si tohle auto. A budu se tam snažit nějak dostat k té asfaltce. Jsem tady docela slušně uklizený. Takže zase pozbíráme nějaký úkoly. Ne? Do prčic. No nic no, tak se podíváme v dalším díle, no. Asi ne na startu, co? Určitě tady nemám ani žádný jiný auto, mám tady banditu. Tak jo, tak já se jdu teda připravit a dojedem pro tomu GMCčku. Máme otočeno. Až to tady nesprasím, tak možná i někam dojedem. Tak, ještě otočit. Na druhou, otočit, na druhou a už jsme pojedem. Yes. Jest tak úplně těžký to nebylo. Tak, tady vlevo. Tady máme nějakou pilu asi. Není tam nějaký přívěs někde s palivem. Ne? Tady to vezmeme nahoru. Dáme tam háčko, ať to trošku sviští. Ale tady už by měla být někde nějaká asfaltka, ne? Ještě není, jo. Co tady za hnusnou cestu? Jo. To jsem tady zahučil do dobrýho bordelu teda. No, tak to nevím úplně, jestli se odsud vyhrabu. Jo, pohoda. Tak lupni na to. Jedeme vpřed. Mě by zajímalo to GMCčko, co tam je, no. Máme to přece jenom jako průzkum mapy. Musíme pořádně prozkoumat. Tak, tady dolů. Ta mapa je fakt obrovská. Se jako vůbec nezdá. Jo, jsem viděl, jak jdu na bok. Hele, jako přibližuju se, ale furt nevidím asfalt. Bych docela rád jako viděl nějakou asfaltovou cestu. Nějaký vylepšení nebo něco, nějaký auto zase. Tady třeba objevil, jsem se málem zase převrátil. Tak, nikde nic není. Bych fakt rád tu asfaltku. Já vím, asfalt ne. Tady ta asfaltka bude hodně krátká. Jak to tak vypadá? To tady je spíš jako bordel, než cesta, kudy to zase jedu. Lempla. Jak to tomu zase dáváš? Pojďte se, kudy já jedu. Jak už jsem blízko, jo. Někdy dáme něco mezi těma stromama. Něco je nahoře. Tak. Jedem. Šup, dupej to tam. No, asi myslím.
Tak, teď je otázka tady asi vlevo. Co myslíte? Jako vlevo bych mohl jet, ale já potřebuji na tu asfaltku se podívat. To bude ještě tady rovně a tady pak doleva. Tady ta cesta taky vůbec nevím kam vede. To bude taky nějaký průser sám o sobě. Tak tady jaký, ty krásy. A když to vidím, je divočina tady. Hotová divočina. Hele, hele. Mrkej na to. To je fakt divočina. Pojď, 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 pojď. Jedem, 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 jedem. Uj. To je ta asfaltka furt nikde. To vysvětli. Žádný asfalt. A tady je. Co to je na té ceduli? Tunel. Tunel doprava. Hele, podíváme se asi nejdřív k tomu tunelu. Ne? To znamená, že tady bude asi ten druhý výjezd. Který máme teďka zavřený. Už to moc nevypadá, ten je jako zavalený nějaký celý. A minimálně třeba tady. Zobrazí podrobnosti. Tato cesta není průjezdná. To já vím, že není průjezdná. Jo. Takže to nic. Jo, tady jsou ty kovový trámy a betonový panel. OK, takže tohle je součást úkolů. To jsme v pohodě. To otevřem. To je úplně v klidu. Teď nás ještě zajímá to GMCčko. To znamená, že by bylo dobrý otevřít si tu, otevřít si nejdřív tu druhou cestu, ten, tady ten tunel, u kterého jsme teďka byli. Protože bychom aspoň získali přístup takhle pěkně k tomu tunelu, jo. A myslím si, že nám to ušetří hodně času. Ale, já jsem to přejel, nebo co? Jo, já se tam dostanu tamhle tunel, aha. Takže ještě kousek rovně. Chází nám palivo, ale nevadí, máme celou cisternu. Takže si může dojít co chce a kdy chce. Tak a tady vlevo bude někde křižovatka. A to bude ta cesta k tomu GMCčku. Jasně. No, ta cesta je taky docela hustá tady. Ty kráso. Tak tohle je maso. Tady bych věděl, tak jsem měl radši tím lesem. Čekej, tak tady už si musím dotankovat, ale. Puc. A jedem. Jedem do toho bordelu. Tak. Bude hodně bahínka. Yes. Yes. Tady vlevo. Paráda. To bude taky nějaký úkol. Myslím, že do toho auta jde přeskočit. Jo, jde do něj přeskočit. A má na sobě nástavbu na klády, takže to se nám hodí. Tady bude taky nějaký úkol a tohle je co? Tady se bude něco odevzdávat.
Tak jo, tak koukej, tak mapu jsme prozkoumali a zdar u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.